Takže první balíček bída, nevadí, máme tady ještě další balíčky. Mimo jiné, ještě jeden, tento bohužel prémiový zlatý jumbo balíček, tak ho jdeme otevřít. Pak tady mám jeden prémiový zlatý jumbo balíček hráčů, což jsem ještě dlouho neviděl, tenhle pack, ten snadký level ještě nebyl. A bude to opět snowboard. Tentokrát to bude Borja Valero s úžasnýma 53 pace, což je fakt jako neskutečný. Ten byl takový, ty vole, úplně komukoliv, je tady aspoň 82 non-rare Mustafi, který taky jako koukám, tak docela hodnotu má, ale nechám si ho v klubu, je to přece jen 82, takže je zbytečné ji prodávat za nějakou nízkou cenu. Teď jsem si uvědomil, že jsem vlastně nenahrával, takže teď vám tady pustím jenom reakci, tady vidíte ten balíček, takže vidíte, co mi padlo. 24 hráčů a vidíte, z toho raz, dva, tři, čtyři, pět rare hráčů je v duplikátech, což vás jako naštve, no. Bohužel, omlouvám se, že jsem to nenahrál. Chtěl bych se vám omluvit, jelikož jeden pack se mi v tom minulém, jak jsem nahrával v úterním, když jsem to nahrával ty packy, tak u jednoho si mi smazal můj komentář, u druhého jsem mi smazal vlastně záznam toho packu, takže ten pack úplně byl takový horší, omlouvám se za to, prostě jsem to omylem vymazal z galerie, nevím, jak se mi to povedlo, chtěl jsem vymazat něco jiného, vymazal jsem omylem to, jak jsem tam komentoval ten pack, takže to budete mít bez komentáře. Každopádně dneska se podíváme na mnohem důležitější věci, a to jsou odměny z Division Rivals. Já jsem si říkal, že tentokrát coiny nepotřebuju a nepotřebuju z jednoho důvodu, jakož jsem se s tím spokojen. Je to sice 44 000 coinů, což je hodně, ale já tentokrát vezmu neobchodovatelné odměny. Prostě to vezmu a budeme doufat, že nám něco padne. Předem vám upozorňuji, že jeden z těchto packů, ten 50k pack, si schovám už na Team of the Season, protože prostě chci si pomalu začít šetřit packy. Tady z těch 8 balíčků otevřeme jich 6, budou tam 2 50k packy, 2 mega packy a 2 UCL packy. Takže tyto packy si otevřeme. No a já se ještě podívám, jestli nahrávám, abych to nahoru zase nenahrával, aby nedopadlo to špatně, protože tohle to bude docela slušný pack opening, takovýhle balíčky jsem tady už dlouho neměl. Tak všechno je v pořádku, všechno nahrává, kdyby mi padl tady z těchto packů aspoň jeden volkou, tak budu spokojený. No a čím pak my začneme jednoznačně UCL balíčkama. Nevím, jestli to packy vyplatí, já jsem to prostě chtěl zkusit, asi nic neočekávám, volkou to nebude. Board to bude, ale tady je board skoro všechno vlastně. Portugalsko, LOčko, BBB, a to je 83, ne? Aha. Já myslel, že Guerrero má 82 a on má 78. Tak to je trošku omyl. Tak tahle SBC se teda upřímně moc nevyplatila, ale spolu s ním je tam Denisov a proč vlastně se ukázal Guerrero, když za ním je Denisov, který má o dvě víc rating. No to nebudem řešit, asi je Denisov non-rare. No, tyto balíčky se asi nevyplatí, nevadí, zkusíme ten druhej. To jsou spíš taky balíčky, aby jsme měli nějaký content, ale kdyby něco padlo, nezabil bych se, ale tady se nic asi čekat moc nedá, bohužel. Španělsko, LZ-ko, no, aha, Vitolo. Já myslel, že už by to mohlo být Koke, ale to by bylo vlastně walkout, protože ten měl tu kartu už 86, což je walkout, čil. No ale 82 z tohohle balíčku není tak špatná, spolu s tím tam nějaká 76, ne? 80 Dahoud, to není špatný, tak to odešleme do klubu. Sice se mi to nevyplatilo, ale tak nevadí. Nemůže se vždycky dařit, nemůže se to vždycky vyplatit. My tady promícháme ty balíčky. Já doufám, že nám aspoň nějaký walkout dneska padne. Protože by se to hodně hodilo. Byť by to bylo neprodejný, tak prostě walkout se vždycky hodí. Mimochodem pošetřím tady ten prémiový balíček hráčů série A, který jsem získal za to, že jsem splnil vždycky objektiv a jeden ten 50k pack schovám. Takže my se odevřeme první megapack. Megapack číslo 1. Walkoutem bohužel nezačneme, ale board to je, tak to je fajn. Aspoň ten board. Španěl, SZ-ko, Trigueros, ne? Ano, je to Trigueros. Jeden z nejlevnějších boardů vůbec této hře a jeden, podle mě, jeden z boardů, kteří padají nejčastěji. Společně s ním však ještě aspoň jeden board. Neočekávám, že by někdo z těchto hráčů něco stál, ale tak pro jistotu se kouknu. No tak první tři balíčky nám moc štěstí nepřinesly, byť aspoň v tom v posledním packu byly ty tři boardy, což je docela solidní, teda dva boardy, ne tři. Kdyby byly tři, tak už je to skoro neskutečný, ale tak dva boardy to prostě furt to beru. Myslím, že to je furt pěkný. My si odevřeme druhý megapack a to už je vlastně poslední tři balíčky nás čekají, tak už by to něco chtělo, let's go, jej, let's go a opět no walkout.
Tentokrát to bude snowboard, ne? Je to snowboard. 80, kolik? Jedna? Modilo? Jo, 81 Modilo. Tento borec, já jsem ještě neviděl, že by nastoupil za Barcelonu. Já vlastně vůbec nevím, jestli tam on nastupuje, protože mně se zdá, že on tam vůbec nenastupuje. Ono je vlastně jedno, co kdo stojí, protože je to absolutně neprodejný. Takže to všechno pošleme do klubu a Alessandrini bude prodejný duplikát, tak v pořádku. My jdeme hned na další pech, no a už by to chtělo, aby něco padlo, prosím. Please, já jsem měl vzít ty koiny, to je úplně jasný, že mi nic nepadne. Ale tak, víte co, content na YouTube je větší než koiny. Přece já jsem si svůj pech už dávno vybral. Padalo mi to dřív hodně, takže už se nemůžu divit, že mi to tolik nepadá. Odevřeme který z těchto tří, tento, prostřední. Pojď, jdeme. Inform? Tak to beru, to je jako levnější walkout. I když to je nějaký trash inform, tak to vůbec nevadí, 76 nebo kolik? 80, tak to je pěkný. Tak takovýhle inform ještě beru. Tak takovýhle inform je ještě slušný, protože jak víte, informy jsou potřeba do SBC plus dva boardy, upgradenutý milik, no tak to není tak špatný pack. Tohle to není zdaleka špatný pack. Pro nám tam aspoň jeden ten inform, navíc jsme si skvěle doplnili klub, což je také výhoda na tom, když berete tyhle ty balíčky, že vám prostě doplní klub. No a nás čeká poslední pack tohohle pack openingu. Očekávám, že už nám ten walkout nepadne, ale kdyby padl, bylo by to fajn, protože chcete vidět aspoň jeden walkout v tomto pack openingu. Pokud nepadne, nedá se nic dělat, ale tak mohl by. EA, dejte mi walkout, prosím. EA, moc vás miluju, dejte mi walkout. Ne, dělám si srandu, nemiluju vás, vy hajlule. Ne, dobrý, je tady aspoň board, bohužel. Chorvatsko zase Šubašič, ne? Mandžukić 84, tak to beru. No Mandžukić 84 není zase tak špatný. Jako, asi si na rovinu můžeme říct, že by se mnohem víc vyplatilo vzít si ty koiny, ale tak jako nedá se bohužel svítit. Aspoň jsme si doplnili klub, že ho bude neprodejný, že? A jo, aspoň jsou ty hráči z dvukátech prodejný, což je jediná taková výhoda. My si to hodíme na Transfolis, nehodíme, protože má je plnej, no ale i tak prostě, mohlo to být mnohem lepší. Ale tak, ne, vždycky může být posvícení, v poslední době mi to prostě nepadá, tak jak bych chtěl. Nedávno vypadl, nebo dneska vypadl vlastně Ederson plus Playerback jako slušný hráč, na co se podívejte, najdete to na kanále, ale prostě není to, co bych očekával, což si chápete. Nevadí, nedá se nic dělat, nějaký packy jsme pošetřili na Team of the Season, pro tuto chvíli je to všechno, já s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.